Ahoj, je 14. února 2022 a toto je osmý díl mého videoblogu. Jmenuji se Pavel Železný a jsem anonymní ajťák. Už jste o mě slyšeli? Dneska z rána jsem vyrazil na kafe na Václavák. Přes víkend vyšlo několik aktualizací softwaru, který používám, takže jsem musel chvilku počkat, než jsem se zase mohl věnovat vývoji svých stránek. Na oběd jsem vyrazil za svojí paní Kolombovou, pak na Chodov na kafe pokračovat ve svoji prezentaci a vyřídit něco e-mailu. Zhýralý den nezaměstnaného jsem završil za doprovodu památeční desky od chaosu výletem do města snů, navštívit svoji rodinu, vyzvednout papíry, které odpovědná paní z korporátu neumí poslat na kontaktní adresu. Zastavil jsem se u dodavatele hardwareu a pak zpátky přes půl Prahy, zase zpátky do garáže, zapojit novou hračku a konečně po 10 letech zprovoznit tiskárnu. Takže už jsem teď připravený na všechny ty úřady, teda než mi dojde toner. Jo, a taky jsem prokrastinoval s vysavačem v garáži. Zítra už snad dokončím první verzi své prezentace, pokud mi do toho nevstoupí nějaká nepředvídatelná událost, takže už by snad nemělo nic bránit tomu věnovat se důležitějším věcem. Měl bych se už konečně věnovat přípravě a oslovení potenciálních zákazníků, nebo taky oprášit kódy, co mám v šuplíku a vypustit je do světa. Sice to možná někdy vypadá, že si tak trochu stěžuju, že musím pořád cestovat někde po úřadech a je fakt, že mě to občas mrzí, že to nepostupuje tak rychle, jak bych si přál, ale musím přiznat, že je to vlastně docela fajn, když je venku hezky, nesedět někde v kanceláři na mítingu, kde se lidi hodiny a hodiny domlouvají, že se domluví příště, že se člověk prostě může svobodně zvednout a vyrazit třeba za svoji rodinou. Ale zase pozor na to. Je potřeba si také pohlídat, aby na konci měsíce nebylo mrzení, že není z čeho zaplatit vše potřebné. A co vy? Máte nějaký osvědčený způsob, jak si pohlídat finance? Jste s ním spokojení? Nebo byste chtěli něco víc a nevíte, jak na to? Dejte mi prosím vědět, třeba tady do komentářů nebo na mail. Budu rád za každý váš podnět. A protože za vraty garáže už je tma, přeju vám hezký den a ahoj.